takový ten Imamon, nějaký hazard, ale no, u toho Harryho Pottera mě napadlo, že to je fakt jako úplně geniální úhel pohledu a vzpomněl jsem si na jednu pasáž, která mi tam přišla vlastně navazující na to. I dějově to tak vlastně vychází, že oni sami sobě vlastně posílali ty varování nebo ty znamení, aby je to vedlo směrem, aby oni ve finále přece zachránili sami sebe. Protože ten Harry tam ležel a on čekal vlastně na toho strýce, až ho to na ty rodiče, až ho přijde zachránit tím patronovým zaklínadlem, ale vlastně on byl ten sám, který zachránil vlastně sám sebe. Jo, když ho tam žrali ty mozkomorové a když opravdu měl té smrti nejblíž, tak kdo mu přišel na pomoc? No přišel mu na pomoc on sám vlastně. Jo, ať už fyzicky, dejme tomu, z nějaký budoucnosti, anebo samozřejmě obrazně, když se na to podívám nějak symbolicky, tak on celou dobu sám sobě dával znamení, což může být takový to svědomí, nebo takový ty jako občasný nápady, nebo takový to tušení, že bych měl tudy nebo tam tudy. To jsou vlastně jako my vedeme sami sebe. A vedeme sami sebe možná do toho bodu, aby jsme sami sebe dokázali zachránit. Možná, aby jsme si to zvědomili. Jo. To byl nádherný, bych řekl, úplně princip toho uvědomění si, že jak pořád na někoho čekáme, kdo nás přijde zachránit vlastně jako zvnějšku. I symbolicky hezky na ty rodiče, jo. I na ty mrtví dokonce, jo, na nějaký jako duchy se obracíme nebo něco. Ale ve finále oni nás, jestli nás sem chodí něco učit, nebo jestli nás něco mají naučit, tak je to zvědomění si právě té vlastní síly. Protože to je pravděpodobně jediná věc, která nás ve skutečnosti zachrání. Když si to vlastně jakoby uvědomíme a začneme s tím způsobem pracovat. Takže to je úplně krásný navázání vlastně jakoby dějově na to, jak čekáš na nějakou záchranu a on opravdu málem ho to stálo život. Jo, že furt ještě chvilku už to bude a jak ona tam ta Hermiona, ale on nikdo nepřijde. Jo, takový to, kdo to za mě udělá, kdo za mě přestane jinak uvažovat, kdo za mě začne jinak myslet, jo, kdo za mě udělá, no nikdo. Jo, musíte vy sami. Ale to je, na jednu stranu si pamatuju, že to byla jedna z takových nejvíc věcí, které mě frustrovaly, jo, takový to mi nikdo nepomůže, kurňa. Na druhou stranu je to neuvěřitelně osvobozující, protože ano, život máme doslova ve svých rukou. To znamená, kdo jiný by s námi měl zacházet s lepšími úmysly než my. Jo, zcela logicky, jako my sami pro sebe přece chceme to nejlepší. A to je pochopitelné. Dokonce i v rámci té symboliky, jak se říká, máme život ve svých rukou. Oni se ty čáry osudu a ty čáry, co na těch rukou máme, během života měnějí. Oni nejsou celý život stejný. Jo, proto vidíte, jako když se i podíváte vlastně jakoby na ty ruce, že skutečně proto je máte ve svých rukou, proto se věští budoucnost té ruky. Tam máte nějak danou, ale vy ji dokážete změnit, protože je v těch vašich rukou ta vaše budoucnost. Jo, nejenom, že si ji tam vyčtete, tam se vyčte to, co momentálně kam směřujete, ale vy všechno tohle dokážete změnit. Proto tam je ta budoucnost. Budoucnost je v té možnosti té tvorby. To je náš osud, podle mě. Uvědomit si, že může být, jaký si ho budeme v podstatě přát, nebo jak my si určujeme svůj vlastní osud. Ať už individuálně, tak pochopitelně kolektivně. Jo. A věřím skutečně v to, že proč to bylo nedávno horkým tématem, teď už tolik jako nebejvá, tak je právě ten přechod do nějaký jiný dimenze. Tohle je to vnímání. To není, že já nevím, stromy tady budou růžový a asfalt bude, já nevím, jedlej a tohle, jako, že se takhle změní ta hmota. Ne, bude to v tom, že my budeme jiným způsobem z jiné úrovně vědomí vnímat tu realitu, v které žijeme, a základní princip bude, že si uvědomíme, že ji tvoříme. To je podle mě ten přesun toho vědomí. Jo, jinak pravděpodobně auta tady můžou jezdit furt, jo. Možná budou jezdit potom jiný, nebo možná se o ně nebudeme prát, nebo možná kvůli nim nebudeme válčit, jo, aby jsme do nich měli co natankovat, vodníkat, kde to potřebujeme vycucat, že někdo tam toho něco má. Když nic z tohohle nebudeme potřebovat. A další ještě věc na závěr za mě napadlo, jak je zajímavý pozorovat třeba nějaký právě ty vědecký výzkumy. Jo, jak se snaží, a některé věci jsou fajn, jako se snaží opravdu jako vytvořit věci, které třeba nejdou, jo, zkoumají prostě ty nový. A oni furt na to jdou ale jenom z tu hmotnou sféru, jo, že se jim třeba nepodaří aplikovat nebo znovu obnovit nějaký výsledky, který dosahoval třeba ten Tesla, jo, nebo nějaký podobný. No proč jim to nejde? Protože oni nejsou v tom vědomí, jako byl on. A že tohle nikdo nezahrnuje do těch pokusů. Jo, když mi někdo řekne, no mně se to nedaří, já mu řeknu, no to se ti nedaří, protože děláš něco nemožného, že jo? Když to budu dělat já, budu věřit to, že to udělám, tak se mi to podaří. Jo, jenom to vědomí je přece nejenom podstatné pro to, abych to byl ochoten zkoušet dál a dál a dál, ale abych tomu věřil. A když tomu budu věřit, teprve tehdy se to může stát. Ne, že vírou podpořím to, že se mi to povede jenom materiálně. Já to zmaterializuju, pak se mi to podaří. Jo, že s tímhle jako nikdo nepracuje, že my už jsme vyzkoušeli úplně všechno. Říkám, a práci s vědomím jste zkusili? Co to je za blbosti? Říkám, tak jako, co vás to může stát? Jo, vyzkoušeli jste ve svém životě cokoliv. Každý je vědec svého vlastního života. Zkoušeli jste se, já nevím, rozcházet a hádat a vyhrožovat a dupat si a bejt jak malí děti a bejt jak velký děti. To je úplně jedno. Jo, zkoušeli jste všechno tohle. Zkoušeli jste mimo jiné i měnit to vědomí vlastně, jakoby, o tom, co sami děláte. To je tak jemná práce, tak jednoduchá. Vůbec nic to nestojí, můžete to dělat kdykoliv ve svém životě se proto rozhodnete. Navíc vám řeknu dost zajímavou věc, je to zcela funkční. Jo, i to by mohl být dobrý důvod pro to zkoumat. Tak pojďme zkusit začít měnit tohle, než nějaký politickou stranu, než tamhle nějaký zase na volnou energii agregát. Já proti tomu nic nemám. Pokud to je v rámci vašeho koníčku, věnujte se čemu chcete. Ale neopomínujme jako pracovat i s tím vědomím, s tím individuálním. Na to kolektivní
to nechte zatím jakoby tomu širšímu celku, jo? Nebo potom, až budete mít opravdu jako potvrzeno tím prostorem, že i tady máte určitý typ kompetencí, jo? Potvrzeno, zmiňuji, ne, že si to myslíte, nebo byste to chtěli, nebo potom to užijete, ale opravdu, že vnímáte, že se to děje, pak proč ne, jo? Pak, pokud jste opravdu jako natolik pokorný, máte i tu zodpovědnost za to, co budete vykonávat v rámci ovlivňování toho širšího celku, prosím, pouštíte se do čeho chcete. Ale jako je to, ta situace vůbec není těžká. Zachránit svět není nemožné. Zachránit svět je to nejjednodušší, co můžete udělat. Stačí změnit vlastní vědomí. Voilà. Naprosto dokonale si to shrnul a já bych doporučovala všem, aby si to poslechli minimálně 2x, 3x, protože teď si řekl naprosto to zásadní. To zásadní, co souvisí s tím koncem světa. A tady je to, že vlastně ta oficiální věda a to všechno, jak takzvaně oficiální, nepoužívá vědomí. To je vlastně důkaz toho, že tuhle planetu ovládly bytosti, a nebudu říkat odkud, ale prostě jsou to bytosti nižšího vědomí, nižší frekvenční úrovně, než původně člověk je, protože tady zbylo spoustu pozůstatků člověčí civilizace, které tyhle bytosti vlastně nedovedou rozklíčovat, protože v tom bylo zapojeno to vědomí. To tvoření tím vědomím, ten jiný způsob nahlížení na realitu a používání té reality. Ačkoliv jsme ve hmotě, ačkoliv jsme ve 3D. A v podstatě je to důkaz toho, že tahle planeta byla před těmi stovkami tisíc let nebo desítkami tisíc let, nebo nevím, jak to je dlouho, skutečně unesena takovým tím pozvolným, drobným působením se naprosto rozrušilo tady to vnímání světa skrzeva člověčí vědomí, skrzeva rozšířené stavy vědomí, které byly úplně běžné v té době, a neustále se to degraduje, snižuje. A tohle je důležité, aby si lidi uvědomovali každý den, že skutečně tím stavem toho svého vědomí, tím rozšiřováním těch možností, tím nacházením řešení v neřešitelných situacích úplně jednoduchým způsobem je tou záchranou, a to jsme my, kdo to udělá. A proto se to jakoby tak dlouho táhne, ono se to bude táhnout, dokud to prostě nedocvakne tomu poslednímu. Prostě tady ta změna toho vědomí nastane, když už se ten mozek unaví, když už ho to nebude bavit neustále hledat senzace, a teď už to bude a 10. už se to vypne a 20. už bude, já nevím, nějaký bezpečnostní systém něco někde hlásat. On to nezmění, tenhle ten akt. Vůbec v žádným způsobem. Nejvíc to změní to, že lidi budou už z toho otrávený, znechucený, budou hledat jiný východisko a budou mít čas sami ze sebou začít se bavit, mluvit sám ze sebou, co vlastně se mi děje v té hlavě, co vlastně chci pojmenovat ty věci konkrétním jménem, protože někdo spoléhá na výměnu nějakých figurek na nějaký scéně, že to jako všechno spasí a oni se najednou budou cítit šťastně. To je pořád ten stejný program, jako až si koupím nový auto, budu šťastný, až si vyměním milenku, budu šťastný, až bude EBS, budu šťastný, až, nevím, přistanou mimozemci, budu šťastný. Nebudu, protože vždycky je tam ta vnitřní práce a ta vyžaduje námahu, je nepříjemná, občas i bolí, ale bez ní to prostě nepůjde. Takže ten konec světa je konec světa, jak ho známe, konec našeho světa, tak jak ho známe, a naším úkolem, pokud jsme si hodili to laso z budoucnosti a už ho vidíme, ten jeho koneček, tak se ho můžeme chytit a naším úkolem je najít sám sebe, mluvit sám se sebou, najít ten svůj vlastní svět, který chci, a tam ho začít budovat, protože skutečně, jak jsi řekl, nikdo nepřijde. Já jsem mohl